Já myslím, že kluci jsme všichni viděli, že si vlastně tu formu nebo nějakou pohodu vlastně přinesli do těch reprezentačních týmů, takže vlastně veskrze všichni pomohli, byli úspěšní, takže jim ještě vlastně musíme pogratulovat a jak skvěle reprezentovali a ať už to vezmeme od kluky vlastně z 21, kterým se vlastně podařilo postoupit do baráže, vlastně zvládli oba zápasy. Malik skvělý debut vlastně za základní sestavě se skvělýma vlastně hráčema s Manem vlastně před sebou a samozřejmě kluci z našeho nároďáku taky podali skvělý výkony a hlavně Bořa vlastně skvělý příběh navázal na ty vlastně výkony z té sezony, přenese to vlastně i do reprezentace na tu nejvyšší vlastně úroveň a tam to potvrdil, takže kluci si takovou, řekl, tu formu a pohodu přenesli vlastně do těch reprezentací. Chora zdal dva góly a tak dále, aby se pokračoval, všichni ty kluci vlastně tam byli úspěšní a hráli vlastně velice dobře a samozřejmě jsme to jako trenéři, tím, že bylo hodně času, tak jsme spoustu zápasů viděli a sledovali jsme to, takže ještě dodatečně gratulujeme. Nás čeká vlastně zápas, který si myslím, že navazuje na to, co jsme měli vlastně před reprepauzou, na ty těžké utkání, který jsme měli, to bylo Ajax Plzeň derby, tak já si myslím, že nás čeká stejně náročné utkání a pro Jablonec hraje skvěle dlouhodobě v této sezóně, teď bych řekl, že to ještě jim kulminuje, ta forma, vlastně ta poslední bilance je skvělá, v podstatě mají nejlepší formu v lize s náma a potvrdili to v tom posledním zápase vlastně v Liberci, kdy byli úplně dominantní, podali skvělý výkon po všech stránkách a sedlo si to tam, trenér vlastně Kozel vlastně se ten tým bych řekl, jakoby skonzolidoval a ty hráči vlastně ještě doplnili se o některý hráči a jdou takový variabilní, hodně zajímavý vlastně fotbal a jsou hodně nepříjemný a mají skvělé výsledky a třeba v zápase, kde je neměli, tak byli lepším týmem, takže samozřejmě v tom, té kombinaci toho všeho, jak já vždycky říkám, po té reprepauze ten zápas je vždycky hodně takový ošemetný a samozřejmě tam chybí nějaký vykartovaný kluci, takže pro nás my musíme být prostě obezřetní a připravit se na to stejně a dát tomu stejný důraz jako těm utkáním, který jsme teď měli a bude to pro nás hodně takový důležitý start vlastně do tého cyklu vlastně po reprepauze a navázat na to, co bylo a říkám, musím to vzít ze vší vážnosti, protože Jablonec fakt vykazuje teďka prvky absolutní formy a některé individuální výkony tam jsou skvělý a znamátku vlastně Berryho musím pochválit, který hraje skvěle, teďka v Liberce odehrál výborný zápas, vlastně kdy přičel vlastně Míšu Hlavatýho v tom utkání a celkově takový motor toho týmu vypadá velice dobře. Ne za sebe, na něj, počkej, nemám bolu. Můžem. Tak. Hej, taky do páru chodíme. Dobrý. To je ono, takhle. Balony před sebe, ruce před sebe. To je ono. Vypadá to, že vlastně všichni kluci se nám vrátili vlastně v pořádku z těch reprezentačních srazů. Samozřejmě vždycky nějaký šrámy jsou, ale myslím, že tam není nikdo, komu by bránil ten start v tom nedělním zápase. Vlastně Tomáš, který má to jedno místo, který se preventivně jednou za čas musí vlastně pošetřit, tak tím, že vlastně nenastoupil v tom podněném utkání, hrajeme až v neděli, tak je šance vlastně, že nastoupí a jinak samozřejmě bude to otázka kluků, co se vrací z Afriky, Lišovský je vlastně vykartovaný, stejně hrát nemůže a uvidíme u Malika, který má 10-hodinový let a připojí se vlastně až v pátek vlastně před zápasem, takže tam bude nějaký otazník ohledně jeho stavu, to budeme řešit vlastně přes víkend, ale je tam pozitivní zpráva, určitě to, že vlastně Ivan Čenac s Igim, s Ogmem vlastně už jsou v individuálním tréninku vlastně s kondičníma trenérama, s Alešem a s Třasejma a už vlastně pracují na takovém návratu dohledným k týmu, takže určitě to nebude na Jablonec ani jeden, ale je tam šance, že třeba v tom dalším týdnu by se jeden z nich už mohl připojit třeba k týmu nebo do nominací, takže je tam nějaký výrazný posun u těchto dvou hráčů.